natáčím. Jsem natáčel. Někdy mám pocit, že čím větší hovadina člověka napadne, tím větší úsilí ochoten vynaložit pro to, aby toho dosáhnul. Koho z nás to napadlo, prosím tě? Tady to je Roman. Já půjdu k tobě na chvilku, pojď se. Nazdar. Takže toto je Roman, toho můžete znát z našeho přechodu Krkonoš. Přešli jsme spolu Krkonoše nejdelším možným přechodem v zimě. Loni Orlický hory, bo to bylo letos, vlastně letos jsme přešli Orlický hory v zimě, přes všechny tisíce vývrcholy a teď nás čeká Koruna Vysočiny. Krásné osmistovky. Všechny osmistovky Vysočiny, s tím, že ta nejvyšší je úplně jinde než jsou ostatní, to je úplně je šlendrián a proto tady máme ještě bajky. Odmítli jsme jít pěšky nebo běžet 170 km, takže, nebo 165 to vychází, kolik to je? 165. Takže teďka jedeme ve vlaku, to jste asi poznali. Jedeme ve vlaku do Telče a v Telči se pokusíme sednout na kolo, dojet na Javořinu, Javořina? Právně. Javořice. Je to Javořice. Javořice. Ještě jednou. Javořice. Javořice. Je to Javořice. Je to Javořice. A od tu do Nového Města na Moravě, tam někde necháme kola a přeběhneme si Vysočinu. Hurá. Přejdeme. Přejdeme. Takže hurá, je 11:30 a jsme v Telči. Podívej se na to. A vyrážíme. Dva mladí, ještě relativně zdraví, svěží. Aktuálně nadšený. Aktuálně, ano, nadšení. A za chvilku z nás budou trosky. Dři. No, ty rejtka jsou krásně modrý už. Tak právě teď, dnes poprvé, překonáváme hranici 800 výškových metrů. Hurá. A první osmistovka, na kterou si tady vyšlápnem, vlastně jediná, na kterou si vyšlápnem na kole, ta nejvyšší Javořina. Javořice. Je to Javořice. No a nás právě teďka čeká dostat se teprve k té Vysočině, takže míříme, jak to máme daleko, nějakých 80 km na Vysočinu na těch ostatní kopce, které už půjdeme pěšky. No. Tahle vesnička se jmenuje velmi sympaticky Poděšín. Tak tady se asi dávají sraz všichni Poděsové a tady jsme správně. Je to nějakých 70 km a právě přijíždí Roman. Takže jsme v Poděšíně, kámo. Takže já jsem úplně poděšenej. Tak pojď na pěst. Aj, to super. Eureka! Jsme v Novém Městě na Moravě, ale teďka jsme se dostali do problému, že nevíme kam s kolama. Protože ty kola se na to úplně nehodí, na ten zbytek těch výstupů. A já jsem si teďka vygoogloval adresu Radka Jaroše. Přišlo mi, že Radek Jaroš, jakožto majitel Koruny Himaláje, by mohl být jako potěšený, ne? Co si myslíš, Romane? Prostě... Ale tady borci už taky nemůžou, s těma nejedem, ty nejedou korunu, ty jedou časovku. Tak si říkám, že by jako Radkovi mohlo být ctí nám ty kola schovat. My jedeme Korunu Vysočiny, hele. Radek je z Vysočiny, tak mu to udělá radost. Já myslím, že bude rád. Vidíš to, co já? Tři kozy, to je Jarošovo symbol. Nazdár. Tak jsme tady. Tady to vypadá. Ale má tady vůbec nějaký zvonek. Zkusit to strčit. Javazor. Azalky. Hele, pojď z bajky, ať tam to někdo na to. Nic se nepřidá. Haló. Dobrý den. Tady mu to dáme do kůlničky a napíše mu SMSku, co ty na to. Jo, tak to hledu tady těm bajkům, co tady, no tady jich je. Hele, pozor. Tady tuším,
nějaký překvapení. Tady je basička. Dáš si desítku nebo Birela? Já jině Birela. Ne, pro tebe já si tady dám desítku. Díky, Ráďo. Nemá být někde na tím. Čím to otevřem, hele? Celý svět je otvírák, vy. A mohl by to tady mít. Čekám návštěvu, ne? Tak... Teplota dobrá. Děkujeme královi Himalaje za úschovu kola a za pivo. Tak nás u Radka doma načapala jeho Olga. A vypadá to, že dostaneme ještě večeří. Hurá, jdeme večeřet. Takže pršlice kozí noha. Výborně. Spousta vitaminů, minerálů. Mají sáhodlouhý kořeny a tahají minerály hluboko ze země. Tak ideální strava pro dlouhochodce. Z parmazánu. No já bych to bez parmazánu nejet teda. Jeden italský vrchol. Tak to se máme. Ha. Tak jo, právě zapadá sluníčko, lehce po 8 hodině večer a my si to už trádujeme z Nového Města na Moravě na první kopeček, ten se jmenuje Kopeček. Jo, první kopeček se jmenuje Kopeček, to je symbolické, to je sympatický kraj tohleto. No, za chvilku tam budem. Tak na kolech jsme ujeli. Teda 99 kilometrů, já jsem chtěl ještě kilometry přidat, to je jasný, na kilo, ne? A tenhle ten pán, tady se prohlédněte, tenhle pán prostě nechtěl přidat ani já. Ještě blázen, nechat tam to kilo, no ale mi to nevadí, protože v Pardubicích jsme jeli na vlak přes 2 kilometry, takže kilo tam jako máme. No a stříc nevím, nebo družstvím. 18, takže nás čeká 18 vrcholů, teda takhle jeden už máme, že? Ten nejvyšší. Takže 17 máme. Takže 17 nás čeká dneska v noci, no, tak to jsem zvědavý. Ale zajímavý je, že nejvyšší vrchol Žďárských vrchů je 9 skal s výškou 836 metrů nad mořem a ta nejvyšší hora Vysočiny, Javořice? Ta prokletá Javořice. Já si ho nepamatuju, byla jenom o metr vyšší, 837. To je zajímavost, to je taky zeměpisný poznatek pro dnešní večer. To má jak prase. Tak jo, jsme na prvním turistickém vrcholu naší cesty. Tak jo, právě jsme slezli z tisůvky, je to náš šestý vrchol. A máme za sebou takový dva deštíky, ne, jako relativně to šlo, myslím, že v pohodě. No a mně se právě objevil na noze docela nepříjemný puchejř, nechápu, kde se tam vzal, a já trpím. Tak... jsme na kolikátým, 22 km máme v nohách, je půlnoc, máme převýšení nějakých 600 metrů za sebou, tak musím doufat, že těch zbývajících 45 km mě ten puchyř nechá ještě jít, no ale asi jo, ne, tak asi jo. Jo, tady vypadám ty jak nějaký Transformer z té odčelovky. A máme sleh, je vidět, že jsem maximálně čerstvý a soustředěný. Dáváme vrcholové pivo na našem jubilejním 9. vrcholu. A bacha, dát si jubilejní pivo na 9. vrcholu je stylové, protože jsme na 9 skalách a nejvyšším vrcholu Žďárských vrchů. V životě nealko pivo nebylo takhle hodný jako dneska. Vůbec. Skvělý. Na toho bouráka, na ty lejtka, ty vole, největší lejtka holického mikroregionu. Trošku mě až mrzí, že nemohu to zakončit toto krátké jako mediální video nějakým srdcerivným, romantickým, nádherným záběrem, jak se s Romanem držíme při západu slunce za ruce, ale to by bylo pozdě a ujel by nám autobus nebo vlak. Podívejte na něj. Převýšení máme už více jak 1800 metrů. Sestoupili jsme 1600 metrů. A je nám vlastně hezky, nálada je dobrá. Roman září.
takhle hlavně ze zadu, jak má ten obal. No, ok, šedivej. Ale všiml jsi, Romane, té svěžesti barev, jak začalo pršet hodně, jo, tak už to není takové zapílené, že? A velmi si mi líbí, jak to mokré borůvčí laská má holá lítka a holeně. Bejku, nazdár. Je to tady. Jsme dobrý. Je to tady. Teď už musíme jenom sejít dolů. No jenom, ale jo, to už. Splníno máme. Splníno to je, takže to je ono. Teď to je pohledecká skála, krásná. Poslední 18. osmistovka Českomoravské Vysočiny. No, počkej, kdy má přijít euforie? Teď nebo až dole? Už teď má být euforický závěr? Asi jo. Asi je na čase, protože jo. To možná odnese ta voda, tak už nebude v prostoru. Jakým jdem přežít cestu na nějaký spoj. Bylo to krásné, jsem se někdy vrátím líst. Nazdár! Tyhle kurva, co to tady zase je? Ty vole! Do zastavárny! Tam z toho nějaký prachy budou, ty vole. Nějaký skladiště nebo co? Takovýhle krámy tady všude. Do prdele!